Čusík, chtěla bych vás informovat, že máme nový merch v Robloxu, je to Mikča, krásná. A máte ji v popisku videa, takže se na ní určitě mrkněte a užijte si videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase opět u Robloxu s Vendou. A mám tady opět obíčko, který mi bylo vytvořeno, ale tentokrát se to nazývá Venmaki. Dávám to asi do popisku, teda pokud na to Vendo nezapomene, takže Vendo nezapomene na to, to tam dát. Já jsem na to ani minule nezapomněl a ani jsem nezapomněl na to, že musím to setancovat. A víš, že to je strašně buzeranský, no nevadí. Jo, tak proto tam budu dělat toho. Ne? Jinak lidi, ta Roblox postavička tancuje víc, nebo lépe než Venda normálně vžít naživo. Hej, nech mě bejt. Takže když tak, kdybyste to nebylo bylo v popisku, tak se to jmenuje Venmaki. Jako já a Venda, jo, kdyby náhodou. Venmaki oby. Ano. A jdem to zkusit takhle, jako je to zase opět krátký, což vůbec nevadí, což si myslím, že je ideál jo. Pro mě a Vendu. Já už jsem dál. Jo, dobře, tak já už jdu taky skákat. Já se vsadím, že spadnu hned možná i tady. Nebo takhle, pojedem takovou tu klasickou dráhu pomalu. Ať to neskazím. No, to je pravda. Občas by to možná chtělo. Dobře. Jako vždycky asi možná Ty jsi to pokazila? Ne. Ty jsi to vážně už teďko tady pokazila? Ne, nech mě bejt, jo. Dobře, no počkej. Stává se. Tentokrát. Ano. Mám to pokazila taky? Ano, tentokrát. Tentokrát já nechám jít teďko tebe první. Pohoda. On tam překáží. Stačí takhle, Maki. Hele, nech mě bejt, jo? Já to dělám svojí taktikou. Dobře. Dobře, teďka nějaká modrá... Ty jsi mě schodil. Ne. Jo, ty jsi mě schodil. Máš velký zadek. A ještě jsi to pokazil. Takže lidi, když to hrajete ve více lidech, bacha, můžu vás sestrčit. Chtěla jsem do tebe jít, jakože třeba... Do mě chtěla jít. No jasný. Tohle celkem mám ráda. Lidi, jak to funguje, když někdo chce do někoho jít? Takhle, jak jsem ti to ukazovala. Mě fakt zajímalo, jak to vypadá. Já ti to... Vážně to padám furt níž a níž? No jasný. Jak jsem jako... rychlejší. Jak jakože to je jasný? Hele, hop, ahoj. Dobře. Jdeme spolu, takhle. Počkej, co? Počkej, jak to mám jako vylíst? Počkej, tohle jako... obskočit, jak on to obskakuje. No jako jo, ale, no tak tady se zasekru já. Hele. Jde to? Ne. Jo, jde to, jasný. Nebo jestli to chceš ukázat, já ti to naučím. Jedna. No. Druhá. To kdybyste viděli, co dělám na té klávesnici. A zase je úplně dole. To nevadí. To můžu komentovat já. A zde vidíme divokou Maki, která se snaží vylézt po primitivním... Jak jako primitivní? Skoku nahoru. Kolik ještě? Že máš ještě dvě, to spadnu opět. Místo toho, aby šla nahoru, tak šla dolů. Dobrý. Pojď. Dobrý. Sakra, já jsem tě chtěl schodit. Hele, tamhle Minecraft. No. Jo. Stává se. Ježiš, jak tohle mi dalo zabrat. On mě schodil. Proto jedu pomalu. Já tě chci schodit. Pozor. Ne. Ne. A přesně. Tak teď musíš počkat ty na mě. Jo, neboj, čekám, výjimečně čekám. Jsem. Jako. O, super. Tak jo. Ne. Co? No tohoto nemám rád. Proč je to tak dlouhý? No. Slyšela jsem tebe, jak jsi zakřičel. Jak a umřel jsi. No jasný, a umřel jsi. A další. Ale jsem se to ani nedotknul. Ty bogo, a já to mám na poprvý. Ale bych dohájel. Tak jo, čekáme na Vendu. A... Maki. Počkej. Já vidím, že ty do toho vždycky skočíš. A. Teď jsem do toho skočil, teď je to pra... Teď jsem do toho neskočil. A. Můžeš mi to... Kurňa, ale to je smrtí. Já jsem se do toho ani nedotknul.
Tady bude možná dlouho, teda pokud to nedá teďka, což si myslím, že ne. Jak můžu umřít ve vzduchu? A kdybyste to teďka viděli naproti mě, jak úplně takový ten naštvaný výraz a mluví do toho mikrofonu, že úplně jako, že jak? Ale díky, jak můžu umřít ve vzduchu? Ale protože ty ohýbáš ty tvoje nohy, no, tak se nedím, že umřeš ve vzduchu. Promiň, a máš tam i to tvoje lízátko. Lízátko je lízátko, to prostě musíš mít. Dobře. Tady asi možná chvilku počkáme, než ostatní půjdou. Jo. Běž, Vendo. Ok. Já jsem umřela. Dopračit. Tady budem asi dlouho smaky zase. Ne, houby. Dopračit. Houby? Hele, umřela jsem na tím třikrát, jo, na tebe nemám. Počkej. Ups. Jako, no, tak nic. Bylo jednoduchý. Tak, Minecraft je jednoduchý, to je easy. Jo. No, vidíš sama. Šišmara, proč ty kosky jsou každá jinak? Tak, pojď ven dom. Dobrý, teď ty. Teď ty. Teď ty? Tak skákej. Ne, promiň. Ne! Pojď, Vendo, to dáš. Máš čekat na mě. Zmetku no, jeden. No vidíš. Je hrozný tohleto. Děkuji za dohrání Mehovi. Mě vždycky strašně potěší, jak vám vždycky ten Péťa vlastně na konci něco napíše. To je tak roztomilé. Jo. A já mu dám donate. Počkej, jo, tady zase mu přispějem, že jo, 10. Something went wrong. Aha. Péťo, oprav si to. Jo. Jinak tě nebudem dotovat. Ok, lidi, opět je to krátký, vám to nevadí, mě taky ne. A oby se mi líbí, takže uvidíme se snad u dalšího obička, co mi Péťa se opět udělá. A mohl by být klidně i trošku další, ale tohle je taková dostačující velikost. No, trošičku opravdu mohl být další, no. Nějaký třeba blbosti, který by maky mohly dát trošičku zabrat, by byly fajn. Ne. Ale jo. Víš, co bys tam mohl dát pro příště? Ale víš, že Venda nemá rád takový ty dlouhý, úzký laťky. Takový. No takže jsem se naučil. Vážně? Jsi si tím jistý? Jo. Můžeš to tam zkusit dát, ale fakt nějakou dlouhou. A třeba ještě takový to, že to musíš přeskočit. No nic, uvidíme se dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.